Pěkné dopoledne všem. Rád bych vás přivítal na dnešní webcastu HR bez papíru, snadno a chytře. Dnešním webcastem vás budu provázet já, Lukáš Janíček, a moje kolegyně ze mzdového oddělení, Míša Budilová. Dobrý den. A v průběhu webcastu nám můžete pokládat dotazy do chat okna. Dotazy se pokusíme postupně zodpovědět a budeme za ně určitě moc rádi, takže se nebojte kdykoliv pokládat. HR bez papíru je již náš tradiční webcast, kde se snažíme ukázat, jak si digitalizovat HR a mzdové procesy a tím si šetřit čas i prostředky. A vzhledem k tomu, že jsme v půlce listopadu a roční zúčtování se nám zase kvapem blíží, a je toto téma více než aktuální. A v rámci webcastu si tedy teoreticky, ale především prakticky ukážeme, jak jsme si s digitalizací daňové agendy poradili u nás v Deloitte, a to v rámci naší aplikace PeopleBoard. Na úvod jenom stručné představení aplikace. Jedná se o cloudové řešení, které běží na našich Deloitte serverech, takže zde není nutná žádná složitá a nákladná implementace. A samotné nastavení pak samozřejmě záleží na počtu modulů a složitosti hierarchie společnosti, nicméně stále se bavíme v zásadě o jednotkách dnů, po případě týdnů. Aplikaci používáme v tuto chvíli ve 22 zemích, přičemž daňový modul máme v tuhle chvíli v České republice a také na Slovensku. Dnes si tedy ukážeme tu českou mutaci, přičemž děláme průzkumy v dalších zemích, tak abychom aplikaci dále rozvíjeli. To znamená, v tuhle chvíli řešíme daňový modul i pro Maďarsko. No, pojďme si nyní ukázat za život zaměstnance ve společnosti od jeho nástupu až po ukončení jeho pracovního poměru. O teoretickou část se postarám já a poté budu předávat slovo Míši, která vám pak prakticky ukáže řešení v aplikaci. Na úvod jen v krátkosti pojďme nějakým způsobem připomenout koloběh dokumentů, s nimiž se zaměstnanci během svého pracovního života u vaší společnosti potýkají. To znamená, v rámci nástupu do zaměstnání je to vyplnění prohlášení k dani, v průběhu zaměstnání je to roční zúčtování daně, je to v podstatě prohlášení daně na následující rok. U zaměstnanců může dojít samozřejmě k nějakým změnám, to znamená, narodí se jim dítě, vezmu si hypotéku a podobně, to znamená zase další dokumenty. A ve chvíli, kdy pracovní poměr končí, rozhodnou se odejít, ale my jsme byli jejich posledním zaměstnavatelem v rámci daného zdaňovacího období, tak v podstatě zaměstnanec může žádat o roční zúčtování vás a s tím je pak spojena zase nějaká další administrativa, kde je potřeba s tím zaměstnancem být nějakým způsobem v kontaktu a domluvit se na vyplnění těch dokumentů. My v podstatě v rámci našeho webcastu nás bude provázet náš fiktivní zaměstnanec Jan Novák, přičemž Jan Novák v tuto chvíli začal pracovní poměr u naší společnosti. Do aplikace se dostane tím způsobem, že HR zadá minimálně 5 údajů do aplikace. Těmi údaji jsou jméno, příjmení, e-mail, datum nástupu a osobní číslo. Toto je to minimum, které je potřeba do aplikace dát, nicméně těch údajů můžete v rámci aplikace mít v podstatě libovolný počet, libovolného druhu. Aplikace je velice flexibilní, takže jsme schopni nastavit víceméně jakékoliv pole, které pak budete chtít využít. A zaměstnanci přijde aktivační link, přes který se proklikne do aplikace, nastaví si heslo a telefonní číslo. A v rámci přihlašování do aplikace pak máme v podstatě dvě možnosti. Je to takzvaný single sign-on, to znamená, ve chvíli, kdy bude zaměstnanec na vaší firemní síti, tak mu pro přihlášení bude stačit v podstatě jenom e-mail a není nutné tedy vyplňovat heslo a SMS kód. No ale v našem případě tedy Jan vyplní telefonní číslo, heslo a poté se vždy přihlašuje v podstatě dvoufázově. Na základní instrukcí, které Jan dostal od HR, po případě, které jsou nahrány na úvodní stránce, kam je možné nahrát jak libovolná videa, tak víceméně veškeré dokumenty, které chcete, aby ten zaměstnanec měl k dispozici a v podstatě hnedka na první dobrou, když se do aplikace přihlásí, tak je tam vidí. No, tak si Jan tedy učinil prohlášení k dani, nahrál všechny potřebné přílohy a odeslal ke schválení na
řekněme, mzdovou štárnu, potažmo skupinu lidí, kteří jsou zodpovědní za schválení těchto daňových dokumentů. Mzdová účtárna pak má možnost ten dokument projít, podívat se, zda přílohy, které Jan nahrál, jsou v pořádku, zda jsou relevantní a platné. No a pak může tedy prohlášení buď schválit, anebo vrátit Janovi k přepracování s nějakým komentářem, co je tam, co tam nebylo v pořádku. No ale dost už o teorii a poprosím Míšu, aby nám ukázala aplikaci jako takovou a jak se tedy prohlášení vyplňuje. Děkuji za slovo. Já se přepnu přímo do aplikace. Vždycky vám to ukáže ze dvou pohledů, a to je z pohledu našeho fiktivního zaměstnance Jana Nováka a z pohledu nějaké mzdové účetní, případně HR, která má vyšší administrátorská práva. Ještě než začnu s vyplněním toho prohlášení, tak bych možná doplnila informace k tomu zakládání těch účtů zaměstnanců. Ten způsob je dvojí, můžete založit zaměstnance buď jednotlivě, vyplníte všechny ty údaje, co říkal Lukáš, a zaměstnance založíte. Případně pokud máte větší fluktuace, jste větší firma, tak je to možné samozřejmě dělat i importem, kde my nastavíme excelovský soubor podle toho, jak vám to vyjíždí z nějakého mzdového nebo HR systému. A vy si jenom vyjedete data z tohoto systému a nahrajete jednoduše do té aplikace. Tak, přišla bych k tomu prohlášení poplatníka. Zaměstnanec se tedy poprvé přihlásil. Když se zaměstnanec přihlásí, dostane se na takzvaný dashboard, kde vidí samozřejmě jenom to, co máme nastavené. Ta aplikace má více modulů, jak můžete vidět tady, nicméně my se věnujeme jenom tomu daňovému, a když by zaměstnanci používali jenom ten daňový modul, tak ostatní moduly mu budou skryty. Na dashboardu často nahráváme i takzvané videonávody. Máme videonávody jak na prohlášení poplatníka, tak roční zúčtování daně. Máme je v tuto chvíli v češtině i v angličtině. Pro samotné vyplnění formuláře se zaměstnanec tedy přepne do prohlášení poplatníka a může si vyplnit nové prohlášení. V prvním roce se přednačtou všechna data, která nahrajeme do aplikace. To znamená, pokud nahrajeme jenom ta povinná, což je příjmení, jméno, nějaké osobní číslo, tak ostatní údaje si zaměstnanec v prvním roce musí vyplnit sám. V případě, že naimportujeme i rodné číslo, trvalé bydliště, tak tyto údaje se přednačtou z jeho karty a on je pouze zkontroluje a může pokračovat. To znamená, můžete to za zaměstnanci co nejvíce usnadnit tím, že nahrajete do aplikace už vám známá data. Po celou dobu jsou zaměstnanci k dispozici takzvané pokyny k vyplnění. Ty pokyny k vyplnění máme zase v češtině a v angličtině. Každým rokem je aktualizujeme, nebo případně pokud se změní něco v průběhu roku. Následuje pak takový jednoduchý dotazník. Ten dotazník vychází z toho nám známého růžového formuláře, který je vydaný finanční správou. My jsme se snažili ty otázky co nejvíce zjednodušit, aby to zaměstnancům bylo co nejvíce srozumitelné. Jsou tam nastavené i nějaké logické vazby, to znamená, pokud například zaměstnanec vyplní, že není českým daňovým rezidentem, aplikace mu dovolí si požádat pouze o slevu na poplatníka a slevu na studenta, ostatní části to přeskočí a zaměstnanec si o ně nemůže požádat. Tak, máme tady otázku ve chvíli, kdy náš zaměstnanec nastoupil například v průběhu měsíce, tak zde prohlásí, že v měsíci nástupu neuplatnil slevu u jiného zaměstnavatele a vy mu můžete slevu uplatnit již v měsíci nástupu. Následující části jsou pak rozděleny podle jednotlivých slev. Máme tady slevu na invaliditu, slevu na studenta a daňové zvýhodnění. U těch slev je v prvním roce, když zaměstnanec nastoupí, nastaveny slevy defaultně nastaveno, že nechce uplatňovat. Pokud chce, překlikne, zobrazí se tady nějaká další sada informací, případně dokumenty, které je potřeba nahrát. Ty dokumenty jsou povinné, nicméně pokud je zaměstnanec v tuto chvíli nemá k dispozici, může pokračovat ve vyplňování, já vám to ukážu. A na konci pak bude takový sumárum dokumentů, které vlastně chybí a je potřeba je nahrát. To znamená, zaměstnanec se nejprve může proklikat celým formulářem, zjistit, co všechno potřebuje a nahrát to pak na konci toho formuláře. Tak, co se týče daňového zvýhodnění, tak já bych se tady úplně nezdržovala vyplňováním, tak ve chvíli, kdy zaměstnanec chce uplatnit daňové zvýhodnění, zobrazí se mu tady tabulka, kde je potřeba vyplnit informace o dětech. Vyplním tady informace o svém synovi.
Dám, že tady uplatňuji jako ve výši na první dítě a zase mám povinnost nahrát povinnou přílohu, tak nahraji rodný list a můžu pokračovat. Ve chvíli, kdy uplatňuji daňové zvýhodnění, zobrazí se mi další část a to je informace o jiné osobě. Když děti neuplatňuji, skočí mi to už nakonec formuláře. Tady, abych se nezdržovala právě vyplňováním, tak pokud vyživuje jiná osoba, zaměstnanec musí vyplnit všechny potřebné údaje o té osobě, musí vyplnit jejího zaměstnavatele, pokud má, případně pokud nemá, máme tady vzor čestného prohlášení, který si zaměstnanec může stáhnout, nechat vyplnit druhého z poplatníků a poté nahrát. Samozřejmě máme tady možnost i vyplnit, že nevyživuje jiná osoba. V tomto případě není povinná žádná příloha, nicméně některé firmy, klienti i my občas vyžadujeme vlastně nějaký dokument prokazující, že tato osoba je opravdu jedinou vyživující v té dané domácnosti. Tak, dostávám se nakonec formuláře a vidíte, že jsem nepřiložila to potvrzení o studiu, tudíž se mi tady zobrazilo, vyberu tedy přílohu a nahraji potvrzení o studiu. A máme tady taky novinku pro tento rok a to je možnost vlastně nahrát ještě jakýkoliv dokument, který je relevantní pro prohlášení poplatníka nebo vy specificky vyžadujete ve firmě. Bylo to na žádost některých klientů, kdy tam někteří klienti chtěli nahrávat například zápočtové listy zaměstnanců, případně měli hodně cizinců a chtěli tam nahrávat potvrzení o daňovém domicilu těchto zaměstnanců. Takže je to taková spíše obecná část pro nahrávání dokumentů. Tak, pokud zaměstnanec vyplnil všechna povinné pole, nahrál všechny povinné dokumenty, může formulář odeslat ke schválení. Tak, v tu chvíli zaměstnanci přijde notifikace o tom, že vše vyplnil správně nebo že vše vyplnil a formulář v tuto chvíli čeká na schválení ze strany mzdové účetní. V tuto chvíli zaměstnanec nemůže ve formuláři nic měnit, může se pouze podívat, co vyplnil, zkontrolovat soubory, které nahrál a v případě, že by potřeboval ještě něco upravit, případně donahrát, může prostřednictvím komentářů, což jsem neukázala, ukážu případně později, kdy zaměstnanec v průběhu vyplňování má k dispozici takzvané četovací okénko, případně komentáře a může napsat mzdové účetní jakýkoliv dotaz. V tuto chvíli tedy může napsat i třeba žádost o to, aby mzdová účetní poslala formulář zpět k přepracování a on mohl daný formulář upravit. Tak, z pohledu mzdové účetní, tak já tady zase toho mám trošku více, ale budeme se soustředit jenom na ten daňový modul. Ještě se přepnu do češtiny, ať je to pro vás více srozumitelné. Tak, já jako administrátor, případně mzdová účetní, vidím tady seznam tabulku všech prohlášení, které byly vyplněny. Můžu si v té tabulce jednoduše filtrovat podle jména, příjmení. Můžeme, pokud máte více právních entit, můžeme i nastavit právě tu právní entitu. Můžete si filtrovat podle stavu, takže já si vyfiltruji všechny formuláře čekající ke schválení, například za tento rok a můžu s tím pracovat. Co se týče komentářů, tak ve chvíli, kdy zaměstnanec má buď v průběhu vyplňování nebo poté, co vyplní nějaký dotaz a napíše ten komentář, tak vám buď přijde notifikace na e-mail, kde je informace o tom, že zaměstnanec se tady na něco ptá a potřeba to vyřídit. Pokud ale máte hodně zaměstnanců, tak by vám tyto notifikace trošku zaspamovaly e-mailovou schránku, takže já je například mám vypnuté a pracuju přímo s tou tabulkou, kde veškeré ty formuláře, které mají nějaký komentář, tak jsou takto stučněné a jsou seřazené na začátek. To znamená, že já si takto procházím tu tabulku a ty dotazy odbavuju. Takže tady můžu zaměstnanci pak odpovědět. Co se týče té kontroly a zadávání slev, tak já jako mzdová účetní nemůžu ve formuláři nic měnit, nic upravovat. Je to z toho důvodu, aby to bylo právě prokazatelné před finančním úřadem, že toto učinil ten daný zaměstnanec. Takže já můžu zkontrolovat údaje, zkontroluji, které slevy si chce daný zaměstnanec uplatňovat a můžu pak dále pracovat s těmi dokumenty, kterými zaměstnanec nahrál. To znamená, můžu si dokument stáhnout, zkontrolovat, můžu nastavit, zda je relevantní pro další roky, to znamená, pokud tady mám potvrzení o studiu, které je platné do
června roku 2023, nastavím, že je relevantní pro další rok a zaměstnanci se v příštím roce tento dokument skopíruje a on ho nemusí nahrávat znovu. Naopak, když by potvrzení bylo například jenom do listopadu 2022, odznačím kopírování a zaměstnanec bude muset znovu nahrát soubor, když bude vyplňovat nějakou změnu, případně nový formulář. Mám také možnost tady zadat jakoukoliv poznámku, to znamená, cokoliv by se vám hodilo, co vám pomůže i v příštích letech, tak můžete si zapsat tady do té poznámky a příště, když budete ten formulář kontrolovat, případně se k tomu vracet, tak už nemusíte ten dokument stahovat a jen kouknete na svoji poznámku. Tu poznámku vidíte jenom vy, nikoliv zaměstnanec. Co bych zmínila, co vlastně plánujeme do konce roku, jako do vývoj, tak plánujeme vlastně tady ještě přidat další políčko, kde bychom mohli nastavit vlastně platnost toho studia a na to vlastně navázat nějaké notifikační automatické notifikace, kdy můžeme nastavit například měsíc před koncem platnosti potvrzení o studiu, informuj zaměstnance, že má povinnost nahrát nové potvrzení, jinak mu bude sleva zrušena. Takže to je vlastně novinka, co plánujeme pro příští rok. A co se týče daňového zvýhodnění, tak rodný list bude relevantní pro příští rok a další dokumenty tady nemám k dispozici. Určitě bych zmínila, co je důležité, může to být důležité i pro tu mzdovou účetní, tak hlavně pak případně při kontrole z finančního úřadu, tak to je ten auditní log, kterým vy prokazujete, že to prohlášení poplatníka, případně žádost o roční zúčtování daně učinil ten zaměstnanec a že to učinil včas. To znamená, u nástupu to máme do 30 dnů od nástupu, případně pak do 15.2. každým rokem. A tím v podstatě zodpovídáme první dotaz, který nám přišel. A v podstatě daňové dokumenty tak není potřeba podepisovat žádným certifikátem, ale v podstatě naprosto dostačující a máme to takto nastaveno po konzultaci s finanční správou. Myslím, že první roční zúčtování jsme dělali v PeoplePortu už za rok 2017 v roce 2018. 2018 v roce 2019. Super, děkuju. Takže není potřeba v podstatě zřizovat žádné certifikáty, ale na základě my jsme schopni v podstatě vyjet ten auditní log. Po případě ve chvíli, kdyby byla nějaká kontrola z finanční správy, tak jsme schopni zřídit přístup těm kontrolorům do aplikace, nastavit jim pouze v podstatě viditelnost toho daňového modulu a oni ty dokumenty mohou v podstatě projet tak, jako by procházely papírové dokumenty, které byste jim poskytli. Takže tato forma je dostačující, potvrzená a vlastně fungujeme takhle už řadu let. On finanční úřad, myslím, že v tom roce 2017 vydal sdělení, kde právě říká, že ta komunikace mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem týkající se prohlášení, případně ročního zúčtování daně, může být elektronická. A vlastně jediné podmínky, které tam klade, je ta prokazatelnost, že to byl ten zaměstnanec. Takže ta identifikace, což je přes to buď multifactor authentication, přes ten e-mail, heslo a telefonní číslo, případně přes to SSOčko, single sign-on, kdy vlastně autentikujete zaměstnance prostřednictvím vaší firmní sítě. Takže ta identifikace je splněna. A druhá podmínka je právě prokazatelnost toho včasného podání, to znamená toho času, kdy to ten zaměstnanec vyplnil. Super. Já možná zodpovím ještě druhý dotaz, který tam byl, ona to Míša už naznačila, v rámci těch daňových formulářů, tak je nastavena určitá logika. To znamená, ve chvíli, kdy zaměstnanec uvede, že je českým daňovým nerezidentem, tak asi nemůže v podstatě požádat nebo vyplnit daňové zvýhodnění na děti. Má tam možnost v podstatě z těch a zvýhodnění a slev si zadat pouze slevu na studenta, což je sleva, kterou může mít i český daňový nerezident. Tak, výborně. Prošla jsem jako mzdová účetní ten daný formulář a pokud je všechno v pořádku, můžu ho schválit. Pokud je něco v nepořádku, je potřeba něco upravit, můžu vrátit k přepracování. Případně pokud to vůbec není relevantní, například máme v aplikaci i kolegy, kteří nejsou zaměstnaní, tudíž si nemají vyplňovat formuláře, tak můžete i daný formulář smazat. Tak, za mě je to všechno v pořádku, můžu tedy schválit. A ještě možná, než přeskočíme na další část, tak bych ještě ukázala tady vlastně náhled, který si můžete ukázat, což je vlastně to prohlášení poplatníka, ten růžový formulář, který vy znáte.
tak všechna ta data, které si zaměstnanec vyplnil, jsou překlopena právě do toho formuláře. Takže můžete ho používat, nicméně já pracuji přímo s tím dotazníkem a ani s tím náhledem pak dále nepracuji. Takže formulář je v pořádku, schválím. Zaměstnanci v tu chvíli přijde notifikace o tom, že prohlášení poplatníka bylo schváleno a není potřeba již nic dalšího dělat. Tak já přepnu zpátky do prezentace. Super. Rok se s rokem sešel, Jan v podstatě by měl vyplnit prohlášení nebo učinit prohlášení v našem případě teďka v lednu na rok 2023. A ve chvíli, kdy u něj nenastaly žádné změny, tak tím, že mu aplikace v podstatě přednastaví to, co měl v tom předchozím roce, tak on ten formulář může proklikat, nebo jim se říct, během 10 vteřin a odesílá mzdové účtárně v podstatě k revizi a ke schválení. A vzhledem tomu, že většina těch prohlášeních daní je takto jednoduchých, tak je v podstatě tahle forma elektronického podepisování velice efektivní, protože vám v podstatě odpadnou veškeré schůzky s těmi zaměstnanci, kdy v podstatě jenom ukazujete podpis tady, datum tady a podobně. Tenhle způsob je velice neefektivní, tímhle způsobem jsme to samozřejmě dělali dříve i u nás. A ta praxe v tuhle chvíli je taková, že ve chvíli, kdy HR odešle e-mail, milí zaměstnanci, je potřeba učinit prohlášení k dani na nový rok, potažmo máte možnost požádat o roční zúčtování daně, tak v rámci toho prvního dne, kdy ten e-mail odejde, tak minimálně nějakých 35-30% lidí to vyplní už ten den, což je opravdu velký benefit pro mzdovou účtárnu, protože už může postupně na těch daňových formulářích začít pracovat a velmi se tím v podstatě usnadní tu práci. To znamená, ve chvíli, kdy se údaje na nic nemění, jak jsem říkal, vlastně potvrdí veškeré ty údaje a odešle ke schválení. A ve chvíli, kdyby tam došlo k nějakým změnám, tak je zohlední, nahraje veškeré potřebné přílohy a nahrává v podstatě mu odesílá ke schválení znovu. Proces je tam pak vlastně úplně totožný, jako je to ve chvíli, kdy ten zaměstnanec nastoupí. Určitě já bych možná zmínila ještě ten srovnávací report, a to je ve chvíli, kdy aplikaci používáte druhým rokem, tak si můžete například před uzávěrkou lednových mest, kdy nestíháte ještě projít všechny formuláře nebo vám tam naskakují postupně, tak si můžete vyjet jenom takový srovnávací report, kde vidíte ty změny vlastně z toho aktuálního roku a z toho předchozího a můžete jenom upravit do těch lednových mest ty změny. To znamená, nestane se vám, že v průběhu února zjistíte, že zaměstnanec si v lednu zrušil daňové zvýhodnění na dítě a musíte to pak zpětně upravovat, ale budete to mít vlastně už do těch lednových mest. Super. Já možná ještě zmíním, já jsem tady mluvil o tom, že HR pošle e-mail, samozřejmě může vás napadnout to, že ve chvíli, kdy bude pouze jedna komunikace, jeden e-mail, tak to samozřejmě může zapadnout, ty lidi na to můžou zapomenout a pak třeba nestihnout ty zákonné lhuty. Tak tady bych jenom dodal, že v rámci aplikace jsme schopni nastavit takzvané reminder notifikace, a to vlastně jak na prohlášení, tak k ročnímu zúčtování, kdy vy vlastně do té aplikace můžete nastavit den, dva, tři, x dnů, to znamená těch notifikací může být jedna, může jich být 30, a před termínem té zákonné lhuty, což je 15.2., že všem zaměstnancům, kteří ještě buď neučinili prohlášení, nebo nepožádali o roční zúčtování, respektive a případně potvrzení o zdanitelných příjmech, tak systém automaticky těmto zaměstnancům odešle notifikaci nebo informaci. Milí zaměstnanče, je potřeba udělat toto, máš na to čas do 15.2. To znamená, že jak u nás, tak u našich klientů, tak v podstatě ta komunikace jde na ty zaměstnance z naší strany pouze jednou. Pošleme takový ten základní e-mail, kde říkáme, co je potřeba udělat. No a pak už ta aplikace hlídá v podstatě sama, kdo ty dokumenty vyplnil, kdo ne. Pak samozřejmě ve chvíli, kdy to ty lidi do toho 15.2. neudělají, tak pak už na druhou stranu nikdo nemůže říct, že by o tom nebyli dostatečně a s nějakou vysokou frekvencí informování. Tak jo, asi přeskočíme dál. Tady není potřeba ukazovat nic té aplikaci. Zaměstnanec to vyplní stejným způsobem jako při nástupu. Přesně tak. No a dostáváme se k ročnímu zúčtování. Tady bych možná zmínil, že ve chvíli, kdy víte, že zaměstnanci například měli pracovní úraz,
kooperativa jim vyplácela plnění, popřípadě víte, že měli více pracovních poměrů a podobně, tak vy můžete dopředu importovat do aplikace informaci, že tito zaměstnanci nemají nárok na požádat o roční zúčtování. To znamená, ve chvíli, kdy se do té aplikace, do toho daňového formuláře pro roční zúčtování přihlásí, tak mají možnost pouze požádat o potvrzení o zdanitelných příjmech. No a tím se dostávám k potvrzení o zdanitelných příjmech, to znamená, Míše pak bude formulář ukazovat, tak uvidíte, že zaměstnanec může buď požádat o roční zúčtování, nebo že ji tedy nechce, ale zároveň by chtěl požádat o potvrzení o zdanitelných příjmech. V rámci nějakého filtrování, tak mzdová účtárna pak může filtrovat, kdo žádá o potvrzení o zdanitelných příjmech, kdo chce roční zúčtování a podobně. S tím, že potvrzení o zdanitelných příjmech je možné nahrát buď přímo do toho formuláře a odeslat jej, tím se změní status na potvrzení nahráno, anebo teď zaprosím v krátkosti do modulu zaměstnanecký e-room, kde my jsme schopni vlastně hromadně nahrávat dokumenty zaměstnancům, to znamená, jsme schopni hromadně nahrát potvrzení o zdanitelných příjmech, které si v podstatě vyjedete včetně razítka ze mzdového systému, zabalíte do jednoho zip souboru a hromadně distribuujete těm zaměstnancům, u kterých jste chtěli to potvrzení o zdanitelných příjmech nahrát. S tím, že ve chvíli, kdybyste využili tohle hromadné, tak do daňové sezóny v lednu, tak budeme mít v podstatě upravený ten formulář tak, že ve chvíli, kdy to budete distribuovat hromadně, tak se u těch zaměstnanců změní status, že jim to potvrzení bylo nahráno hromadně. Takže ve chvíli, kdy si budete filtrovat, tak uvidíte, že to potvrzení ti zaměstnanci již mají. Náš Jan, samozřejmě tak, aby jsme si toho ukázali co nejvíce, tak bude žádat o roční zúčtování daně. A tady jenom si dovolím a uvidíte to pak i v té aplikaci. Ve chvíli, kdy si otevře Jan ten dokument, tak tam není přednastaveno ani, že žádá, ani, že nežádá. Je to z toho důvodu, aby to skutečně ta volba byla na něm a musel zvolit jednu z těch dvou variant. A ve chvíli, kdy Jan projde tím formulářem a nahraje veškeré potřebné přílohy, tak se to chová úplně stejně jako prohlášení k dani. S tím, že už jste si pravděpodobně všimli v rámci prohlášení k dani, tak ty formuláře víceméně kopírují ty růžové dokumenty, které vydává finanční správa. S tím, že to máme v podstatě rozděleno do nějakých sekcí, je to hlavně ze dvou důvodů. První, aby to bylo nějakým způsobem přehledné a ti zaměstnanci ve chvíli, kdy budou nějakým způsobem scrollovat, tak aby něco nepřeskočili. No a tím druhým důvodem je to, že aplikace je plně responsivní i na mobilním telefonu, to znamená, aby to rozlišení a zobrazení bylo v pořádku i přes ten mobil. A ve chvíli, kdy zaměstnanec má nahrát nějakou přílohu a pracuje na tom mobilním telefonu, tak v podstatě ty přílohy on si může vyfotit a rovnou do aplikace nahrát. To znamená, úplně nám odpadá nutnost mít nějaký skener a podobně, kde by museli ty dokumenty naskenovat, pak si to nějak do té aplikace nahrát. To znamená, není potřeba, aby ti zaměstnanci měli počítač. Ale to v podstatě ošetřit i přes mobilní telefon. No, náš Jan nahrál veškeré potřebné přílohy, odeslal mzdové účtárně ke schválení, no a pak je tedy proces úplně stejný jako toho posuzování, jako jsme si říkali u toho prohlášení. Já tady poprosím Míšu, jestli by nám ukázala, jak to v podstatě vypadá ten daňový dokument, respektive dokument k ročnímu zúčtování. Tak mám zase profil mého zaměstnance Jana Nováka, přepnu se pouze do ročního zúčtování daně. Ještě bych zmínila, že ve chvíli, kdy otevřete to období pro roční zúčtování daně a zaměstnanec si vyplní prohlášení poplatníka, rovnou se ho to po odeslání toho formuláře zeptá, zda chce požádat o roční zúčtování daně, případně potvrzení o zdanitelných příjmech, a rovnou ho to přehodí vlastně do té druhé části. My pro naše účely tady máme otevřené období do 11. listopadu, abych si ten formulář mohla vyplnit. Standardně samozřejmě nastavujeme to období do 15. února. Zmínila bych tady ještě druhé datum, které můžeme nastavit, a to je datum, dokdy ještě můžou zaměstnanci, kteří požádali o roční zúčtování daně, daný formulář upravovat. To znamená, jelikož to roční zúčtování daně je náročnější, zejména to může být v tom prvním roce náročné, tak můžeme umožnit zaměstnancům ještě po 15. 2.
doplňovat například nějaké dokumenty, případně pokud zjistíte, že nějaký dokument je nečitelný, můžete zaměstnanci ještě umožnit donahrát ten dokument ještě potom 15.2. Samozřejmě upozorňujeme, že ze zákona je potřeba, a ta aplikace to samozřejmě loguje, ten čas nahrání dokumentu je potřeba ještě dodat do 15. února, takže pak záleží víceméně na vás, zda to tomu zaměstnanci umožníte, nebo nastavíte oba datumy 15. února. Máme různé klienty, někteří umožňují zaměstnancům nahrávat do půlky, případně do konce března, někteří jsou striktní a opravdu co nahrají do 15. února, to berou, co nestihli, tak prostě pracují jenom s tím, co nahráli do toho 15. února. Takže, jak říká Lukáš, já mám možnost si prostřednictvím formuláře buď požádat o potvrzení o zdanitelných příjmech, pokud si nežádám o provedení ročního zúčtování daně, a já tedy mohu to potvrzení distribuovat prostřednictvím aplikace, případně pokud splňuji všechny podmínky, které tady mám vypsané, tak mohu žádat o provedení ročního zúčtování daně. A znovu se mi předvyplní údaje, které mám buď na kartě zaměstnance, případně v prvním roce rodné číslo vyplním, v dalších letech se mi skopíruje. Tak, v dalších částích pak vyplňuji ty jednotlivé údaje. Ve chvíli, kdy zaměstnanec nastoupil v průběhu roku, za který žádá o zpracování ročního zúčtování daně, tak musí ještě vyplnit část, která identifikuje předchozí plátce daně. Pokud zaměstnanec pracuje už několik let u vás ve firmě a celý rok u vás pracoval, tato část je úplně skrytá a zaměstnanci se nezobrazí, tudíž není potřeba nic vyplňovat. Můj zaměstnanec ale nastoupil 1.10. a je potřeba tady vyplnit předchozí období. Můžete vybrat buď předchozího zaměstnavatele, úřad práce, případně bez zdanitelných příjmů. U předchozího zaměstnavatele je samozřejmě povinná příloha, a to potvrzení o zdanitelných příjmech. Případně pokud jsem bez zdanitelných příjmů, žádná povinná příloha není a já pouze vyplním, že od ledna do září jsem byl bez zdanitelných příjmů a můžu pokračovat dál. Tak stejně jako u toho prohlášení poplatníka jsou tady k dispozici pokyny k vyplnění, zase v češtině, v angličtině podle toho, jak mám aplikaci přepnutou. A jsou k dispozici ty komentáře, takže zase pokud mám nějaký dotaz, napíšu a můžu rovnou komunikovat se mzdovou účtárnou. Ta největší výhoda toho je, že máte všechno na jednom místě, to znamená veškerou komunikaci, kterou v tuto chvíli řešíte buď osobně, případně e-mailem, tak máte na jednom místě a můžete vlastně tu historii najít a najít u toho formuláře. Další část formuláře je rozdělena na jednotlivé slevy na daní a odpočty. Tento rok samozřejmě ještě dodáváme novinku, a to je sleva na zastavenou exekuci. V tuto chvíli ještě nemáme, nicméně do konce roku to tam bude zapracované. Zase u těch jednotlivých slev a odpočtů je defaultně nastaveno, že zaměstnanec neuplatňuje, musí tedy učinit nějakou akci, to znamená přepnout, že tu danou slevu chce. A následně se mu zobrazí nějaká sada informací. U toho ročního zúčtování daně těch podmínek je více, je to trošku složitější, proto toho textu tam máme trošičku více. Máme to vždy rozdělené na výše odpočtu, podmínky a dokumenty, které je potřeba zadat. Poté je potřeba, stejně jako na tom růžovém formuláři, tak vyplnit údaje o manželce, o manželovi a dodat vlastně povinné dokumenty. Tak, abych se nezdržovala vyplňováním, tak budu pokračovat dál. Další část jsou pak odpočty. Ve chvíli, kdy dám zase, že chci uplatnit odpočty z úroku z úvěru, zobrazí se další sada informací, vyplním částku. A u ostatních odpočtů pak pokračuji nakonec, nicméně úroky z úvěru, jak víte, z toho formuláře jsou trošku náročnější, je tam potřeba vyplnit ještě další údaje. To znamená, že se mi zobrazí další část, a to je bytová potřeba. Ve chvíli, kdy úroky neuplatňuji, tato část se zase přeskočí. Tak, zaměstnanec pak musí vybrat, na co byla bytová potřeba využita, nebo na co byl úvěr využit, ne bytová potřeba. A v tu chvíli se mu zobrazí dokumenty, které je potřeba do aplikace nahrát. To znamená, já tady nahraju nějaké potvrzení o úrocích a úvěrovou smlouvu. Tak.
A dále pak musím zodpovědět otázky, zda uplatnil ještě některá jiná osoba. Pokud ano, musím vyplnit údaje o té osobě. Pokud nikoliv, což je nejčastější, proto to máme nastavené jako defaultně, je neuplatněna jiná osoba. A od tohoto roku je pak nově nutné ještě zaškrtnout, zda úvěr byl použit na financování bytových potřeb, které byly obstarané před rokem 2021 nebo v průběhu a dále. Teď máme zase nastaveno, že v podstatě zaměstnanec musí využít nebo zakliknout tu možnost sám, tak aby zase nemohl to nějakým způsobem přeskrolovat a nevšimnout si. A je to důležitý údaj, takže musí vyplnit. Tak, další povinné údaje jsou pak adresa té bytové potřeby. Tak já tam něco vyplním. Nicméně těch úvěrů a těch bytových potřeb, pokud je využívá k svému trvalému bydlení, může mít více, takže je možné i přidat adresu a těch adres doplnit více. Tak vidíte, že tady jsem teď zapomněla zaškrtnout a nepovolilo mě to dál, takže zaškrtnu a pokračuji. A dostávám se nakonec formuláře, kde máme takzvané další záznamy a prostřednictvím těchto dalších záznamů můžeme požádat o douplatnění některé ze slev, které jsme neuplatňovali v průběhu roku. To znamená například, byl jsem studentem, nicméně na první pololetí jsem nedodal potvrzení o studiu, tak tady poprosím o douplatnění slevy na studenta. Nahraje to aktuální nebo to relevantní potvrzení o studiu. A nemám povinnost vyplňovat to takzvané dodatečné prohlášení poplatníka, ale pouze si požádám přes tyto další záznamy. A můžu odeslat ke schválení. A ve chvíli, kdy odešlu ke schválení a vy tu aplikaci používáte vlastně druhým rokem, tak ta aplikace hlídá, zda si zaměstnanec, který žádá o zpracování ročního zúčtování daně, vyplnil i prohlášení poplatníka. To znamená, pokud například zaměstnanec nastoupil v průběhu roku, nevyplnil si prohlášení poplatníka, teď ale požádá o roční zúčtování daně, vyskočí na něj hláška pozor, ty nemáš vyplněné prohlášení poplatníka a to je povinnost mít vyplněné, pokud žádáš o roční zúčtování daně. A může se zase rovnou přes to upozornění prokliknout do prohlášení poplatníka a vyplnit si dodatečné prohlášení za ten daný rok. Tak z pohledu mzdové účetní funguje to všechno úplně stejně jako u toho prohlášení poplatníka. Máte tady zase veškerý seznam, vidíte, že tady můžete i filtrovat podle toho, komu jste už potvrzení o příjmech odeslali, případně tady může být status potvrzení o příjmech, to znamená, že jste mu ještě danému zaměstnanci to potvrzení o příjmech nepředali. Můžete si filtrovat podle toho, že ten daný formulář čeká na schválení. U toho ročního zúčtování daně bych zmínila i možnost nastavení takzvaného dvoufázového schválení. To znamená, například u nás ve firmě to funguje tak, že máme juniornějšího člověka, který daný formulář zkontroluje, zadá, a pak je seniorní člověk, který to po něm zkontroluje. To znamená, můžete nastavit první fázi právě na toho juniornějšího člověka, kdy ve chvíli, kdy on to schválí, ještě není ten daný formulář finálně schválený, budete tady mít nějaký status zpracováno nebo čeká na finální schválení. Ten senior si pak může vyfiltrovat jenom všechny ty formuláře, který už viděl ten juniorní člověk a pak je finálně schválit. Ve chvíli, kdy ten seniorní člověk nebo ten v té druhé fázi schválí, zaměstnanci přijde notifikace zase o tom, že je všechno v pořádku. Tak já jako mzdová účetní zkontroluji zase vyplněné údaje. U těch dokumentů, které byly nahrány, tak můžu stáhnout, můžu nastavit, že se mají kopírovat do dalších let a zase můžu nastavit jakýkoliv komentář. Když si to ukážeme na těch úrocích, tak potvrzení o úrocích je relevantní pouze pro daný rok, to znamená, nezaškrtnu, že se má kopírovat. Nicméně úvěrová smlouva je relevantní i pro další roky, nastavím, že se má kopírovat. A k té smlouvě můžu napsat jakékoliv poznámku, například číslo smlouvy, můžu napsat účastníky smlouvy, můžu napsat adresu bytové potřeby a podobně. A v dalších letech si pouze kontroluji to nahrané potvrzení o úrocích na to, co mám v poznámkách a nemusím tu danou úvěrovou smlouvu znovu stahovat, znovu tam hledat ty potřebné údaje, ale pouze to kontroluji na ty moje poznámky.
Ještě bych možná zmínila i možnost ten daný dokument smazat. Tu možnost jsme tam dodělávali z toho důvodu, že nám tam zaměstnanci občas nahrávali nerelevantní dokumenty a abychom je zejména z GDPR pohledu neuchovávali, když je nepotřebujeme, tak jsme přidali možnost i daný dokument smazat. Nicméně pokud já bych něco smazala, všechno bude zaznamenáno v tom auditním logu, takže odpadá nějaké dohadování o tom, já jsem vám něco dodal, vy jste to ztratili a podobně. Velká výhoda toho, že tady je vlastně všechno transparentní a s tím, že pro mě je jednou z největších výhod toho, že vlastně mzdové účtárně se dostávají až dokumenty, které jsou řádně vyplněny se všemi poli, které jsou potřeba pro ty dané slevy nebo odpočty vyplnit a se všemi přílohami. To znamená, mzdová účtárna by měla v podstatě pracovat až s nějakým finálním produktem toho zaměstnance a nezdržuje se tedy tím, že tam má nějaké polotovary, které je potřeba ještě doladit. Tak to je asi poznámka ještě za mě. Pak co se týče nějakého toho schválení, tak zase pokud je vše v pořádku, můžu formulář schválit, můžu vrátit přepracování, pokud mám ještě otevřené období pro úpravy a můžu formulář i zamítnout ve chvíli, kdy zjistíte, že zaměstnanec nemá nárok na zpracování ročního zúčtování daně. Dřív to bylo zejména z důvodu solidární daně, která už samozřejmě není, ale můžete zjistit, že zaměstnanec mohl mít nějaký souběh, mohl mít více příjmů v rámci jednoho měsíce, tudíž můžete zamítnout. Co se týče i práce s tím ročním zúčtováním daně, tak máte možnost se jednoduše prokliknout do prohlášení poplatníka, to znamená, nemusíte pak hledat v té tabulce, ale jednoduše se překliknete do toho prohlášení poplatníka a můžete si zkontrolovat dokumenty, které vám tam nahrál. Zase můžete si zobrazit i ten růžový náhled, který znáte. Tak já formulář, který schválím a zaměstnanci v tu chvíli přijde notifikace. Jinak funguje to v tuto chvíli tak, že vy si v průběhu toho, co vy kontrolujete ten formulář, tak si zadáváte ty dané slevy odpočty do vašeho mzdového systému. Případně pak můžete využít i takzvaný reporting, kdy my máme nastavené základní reporty, kde jsou právě ty jednotlivé slevy a výši slev, případně odpočtu, a vy s tím pak můžete pracovat. Samozřejmě každý ten systém je trošku jiný, tudíž pokud váš systém umožňuje nějaký import, tak je potřeba se jenom domluvit, v jakém formátu by to bylo potřeba, a ty data my jsme schopni poměrně jednoduše vlastně přenést do toho excelovského souboru. Tak. Dostáváme se dál. A já tady zmíním, no, v podstatě Janovi se narodil potomek, a tak tedy nějakým způsobem by si chtěl uplatnit daňové zvýhodnění na děti. Jak tedy na to? Tak v rámci prohlášení k dani, tak máme samozřejmě, tak jak je to i v tom daném formuláři od finanční správy, změnovou část. To znamená, Jan tedy vybere konkrétní změnu, to znamená daňové zvýhodnění, nahraje veškeré potřebné přílohy a vlastně odesílá na mzdovou účtárnu opět k nějakému schválení. V rámci toho formuláře tak vlastně máme jako druhý změny položky, na které je možné si vlastně uplatnit slevu nebo daňové zvýhodnění. To znamená, je tam tedy zvýhodnění na děti, je tam sleva na studenta, invaliditu a podobně. To znamená, zase to je nějakým způsobem usnadnění pro toho zaměstnance, že tím nemusí nějak extra přemýšlet, vybere ten typ změny, který je pro něj relevantní, systému v podstatě řekne, jaké potřebné přílohy nahrát, co je potřeba vyplnit, a Jan tedy doplnil, nahrál a odeslal na mzdovou účtárnu. A já bych tady zmínil možná ještě jeden dotaz, který padl ve chvíli, kdy zaměstnanec má daňový domicil a chtěl by si zpětně uplatnit daňové zvýhodnění na děti, tak v podstatě vidím tady dvě varianty. Může si dodatečně v podstatě zadat tu změnu s platností od ledna toho zdaňovacího roku, na který má ten daňový domicil. Po případě, jak říkala Míša, v rámci žádosti o roční zúčtování, tak v podstatě může doplnit informaci, že žádá zpětně o daňové zvýhodnění na dítě, s tím, že tam vlastně do toho formuláře může nahrát libovolný počet příloh. To znamená, měl by tam nahrát tedy ten domicil, pokud jej vyžadujete, rodný list a potvrzení nebo informace o manželce, zda uplatňuje či neuplatňuje. No, takže těch cest, jak v podstatě toto vyplnit nebo zajistit, tak jsou v podstatě dvě a tam pak asi bude záležet na vás, jakou cestou byste chtěli jít, jestli byste chtěli to mít i v tom prohlášení k dani,
od tam se to zase pak jako načte i pro další rok, takže to jisté usnadnění, anebo je možné to udělat jednoduše přes tu žádost o roční zúčtování k daně. Tak my si teďka tu změnu v rámci prohlášení daně ukážeme. V rychlosti, ve chvíli, kdy má zaměstnanec schválené prohlášení poplatníka, může si tedy přidat v průběhu roku jakoukoliv změnu. Ty změny jsou podle těch jednotlivých slev, to znamená sleva na studenta, daňové zvýhodnění na invaliditu, případně nechce uplatňovat i slevu na poplatníka, případně pracuje ještě někde jinde a slevu chce uplatňovat tam, takže může ukončit i prohlášení poplatníka. Takže funguje to jednoduše, já tady zruším slevu na studenta, mám možnost i nahrát potvrzení o ukončení studia, napíšu tedy druh změny, ukončil jsem studium, ukončil jsem ho v červnu a můžu danou slevu uložit a poslat ke schválení. Z pohledu mzdové účetní, tak ta si zase může v prohlášení poplatníka vjet tabulku změn a může s ní pracovat. Takže vidím tady změnu Jana Nováka, ukončil studium, ukončím si tedy ve mzdovém systému potvrzení slevu na studenta a danou změnu schválím. No a někdy se stane, že zaměstnanec se rozhodne odejít z naší společnosti, to znamená v tomto případě tedy Jan končí u naší firmy a teď jaké jsou v podstatě varianty, nebo co to znamená v rámci aplikace. A ve chvíli, kdy Jan byl například z HR a měl nějaká vyšší práva, to znamená viděl daňové dokumenty, schvaloval je, popřípadě ve chvíli, kdy používáte nějaké další moduly typu nevím, docházka, to znamená schvalovala nějakou docházku, tak ke dní ukončení, tak systém mu automaticky tato vyšší práva odebere, to znamená Jan má pouze možnost požádat o roční zúčtování, pakliže jste byli jeho posledním zaměstnavatelem v rámci zdaňovacího období, po případě pokud používáte ticketing nebo výplatní pásky, tak má možnost ještě napsat ticket a stáhnout si výplatní pásky. Toto v podstatě po případě ve chvíli, kdy například já nastupuji do firmy, kde také mají tyto formuláře zdigitalizované, tak já mi můžu v podstatě si najet do těch svých dokumentů a vlastně do jednoho zipu si stáhnout roční zúčtování, včetně všech příloh a do dalšího pak prohlášení k dani, včetně všech příloh. A to, po jakou dobu bude mít Jan možnost do toho systému se ještě přihlásit, tak je v podstatě na vás, a vy můžete ten přístup odebrat okamžitě po skončení pracovního poměru, respektive od dne následujícího, anebo tam může mít přístup až po dalších 12 měsíců, podotýkám tedy s těmi omezenými právy, které systém hlídá. To znamená, ve chvíli, kdy máte větší firmu a třeba řekněme větší fluktuaci, tak není nutné určitě na to myslet, jestli jsem teda Janovi vzal ta práva nebo ne, dělá to systém sám. Tady asi není potřeba úplně nic ukazovat. Z pohledu toho zaměstnance, tak si může jednoduše na jedno kliknutí stáhnout do zipu vlastně veškeré ty dokumenty. Pokud například využíváte, nebo zaměstnanec využívá vlastně firemní e-mail, tak vy mu pouze změníte na ten soukromý a on se tam pak přihlašuje přes ten soukromý e-mail. To vlastně souvisí i s tím případným způsobem přihlašování. Ve chvíli, kdy vy byste využívali to single sign-on, tak je samozřejmě možná i kombinace single sign-on a MFAčka, multifactor authentication, to znamená, můžete používat single sign-on pro vaše zaměstnance a pro zaměstnance, kteří nemají přístup do firmní sítě, například maminky na mateřské, případně můžete mít část zaměstnanců, kteří nemají vlastně ty firmní účty, případně právě ty ukončené zaměstnance, tak těm to pak změníte na ten soukromý e-mail a ty se budou přihlašovat tím druhým způsobem. Takže jenom doplním, že kdybyste mu nezměnili ten e-mail na ten soukromý, tak to není o tom, že by se do té aplikace nepřihlásil, ale vlastně mu nechodí notifikace, takže neví, co se v tom systému děje bez toho, aniž by se tam přihlásil. Tak, teď jsme si v podstatě prošli ten daňový modul, nicméně v rámci aplikace už jsme to tady naznačili, těch modulů máme více, to znamená v krátkosti, abych ještě doplnil,
a že máme nějakou kartu zaměstnance, kde v podstatě bavili jsme se, že je potřeba tam buď zadat ručně nebo naimportovat minimálně těch 5 údajů. Nicméně v rámci karty zaměstnance můžete evidovat v podstatě jakékoliv myslitelné údaje s tím, že ji můžete využívat pro takzvaný self-service. To znamená, ten zaměstnanec si může v podstatě některé údaje, které vy označíte, že dovolíte, aby mohl editovat, tak si může spravovat sám. To znamená, ve chvíli, kdy si změní číslo účtu, změní si v ní trvalé bydliště a podobně, tak tyto údaje on si může změnit sám. A mzdová účtárna, potažmo HR, si pak může jednou za týden, jednou za měsíc, dle libosti, stáhnout změnový report, kde vlastně budou v Excelu vyznačeny veškeré změny, které ti zaměstnanci za to dané období v rámci aplikace učinili, a pak tedy s tím pracovat. Do Peopleportu tak je možné importovat výplatní pásky a evidenční listy. A v rámci těch evidenčních listů, tak toto je téma takové, není to legislativně ještě úplně hezky uchopené, nicméně vycházíme z oběžníku od metodičky z České správy sociálního zabezpečení, kde tedy bylo jasně uvedeno, že elektronická distribuce je možná, nicméně ve chvíli, kdyby byla nějaká kontrola, tak je potřeba prokázat, že to ti zaměstnanci dostali. Tady se dostáváme v podstatě zase k tomu auditnímu logu, kde my jsme v podstatě schopni té kontrole prokázat, že ty dokumenty tam byly nahrány, až ti zaměstnanci se přihlásili a vlastně si ten evidenční list mohli stáhnout. Zaměstnanecké daně tedy máme v tuhle chvíli v České republice a také na Slovensku, kde ta struktura je víceméně obdobná, jenom reflektuje tu místní legislativu. Máme v aplikaci rovněž docházku. Tady se nicméně bavíme pouze o takzvané negativní formě docházky, to znamená, není to o tom, že si zaměstnanci budou klikat příchod, odchod, ale ve chvíli, kdy mají nějakou absenci typu dovolená, otcovská, ošetřovné a podobně, tak si v podstatě zadají požadavek, který pak jde schvalovateli jeho docházky a tedy může zamítnout anebo schválit. A v rámci ticketingu tak jsme schopni nastavit různé typy ticketů s tím, že každý ten typ ticketu tak má přiřazená konkrétní řešitelská skupina. To znamená, ve chvíli, kdy budu mít dotaz na výpočet mzdy, tak ten dotaz bude směřován na mzdovou účtárnu. Ve chvíli, kdy budu mít dotaz na IT, něco mi nefunguje, potřeba bych poradit, tak ten dotaz bude směřován na IT. S tím, že samozřejmě ve chvíli, kdy mi je doručen nějaký dotaz a byl nesprávně adresován mě, tak já tu řešitelskou skupinu mohu změnit tak, aby se ten dotaz dostal k těm patřičným lidem. V rámci e-roomu tak se bavíme o, řekněme, SharePointu, to znamená, jsme schopni nastavit konkrétní složku, kam má přístup konkrétní člověk. A toto využíváme často u našich klientů, kterým zpracováváme zároveň mzdovou agendu. To znamená tam nějaká naše složka, kam nahráváme mzdové reporty a podobně. No a pak je tam složka toho klienta, kam nám nahrává podklady. S tím, že máme zkušenost s tím, že ve chvíli, kdy je kontrola například z České správy sociálního zabezpečení, tak oni chtějí poměrně velký objem dokumentů. V tuhle chvíli dříve jsme to posílali e-mailem na několikrát, tak aby to splnilo tu velikost, kterou jejich jeden e-mail je schopen pojmout. A v tuhle chvíli to děláme tak, že těm kontrolorům v podstatě zřídíme přístup do e-roomu, do konkrétní složky pro tu kontrolu a tam vlastně nahrajeme veškeré dokumenty s tím, že oni si je pak mohou kdykoliv a opakovaně stáhnout. O zaměstnaneckém e-roomu už jsem tady v krátkosti hovořil. Je to v podstatě hromadné nahrávání jakýchkoliv dokumentů, které chcete s těmi zaměstnanci sdílet. To znamená, mluvili jsme o potvrzení o zdanitelných příjmech. Lze nahrávat například výpočet ročního zúčtování daně, ale například třeba také nějaké mzdové výměry a podobně. Tím se v podstatě dostávám k tomu, kam směřujeme. V tuto chvíli máme v testovacím prostředí nachystanou druhou fázi toho zaměstnaneckého e-roomu, která zahrnuje generování dokumentů, to znamená na základě nějaké šablony pracovní smlouvy mzdového výměru nebo dohodě o strážce ze mzdy, tak na základě údajů, které jsou v tuhle chvíli v rámci aplikace na mzdové kartě zaměstnance, tak si můžete vygenerovat konkrétní dokument.
Hodí se to určitě ve chvíli, kdy například probíhá nějaká hromadná valorizace mezd, zpravidla jednou za rok, kdy vy jste schopni importem nahrát změnu mzdy a pak si v podstatě vygenerovat veškeré ty mzdové výměry pro všechny ty zaměstnance. No a případně možná bych doplnila zase z druhé strany, z pohledu toho zaměstnance, vy tam můžete vytvořit nějaký template, který si zaměstnanec může kdykoliv stáhnout. Například máme tady souhlas se srážkou na příspěvky a na penzijní připojištění, tudíž zaměstnanec, my tam vytvoříme ten template, zaměstnanec se může vygenerovat, kde se mu automaticky vyplní například jméno, příjmení, cokoliv adresa, rodné číslo, on to pouze stáhne, podepíše a může vám to buď poslat nebo uložit přímo do toho zaměstnaneckého e-roomu, případně pak předat ten fyzický dokument podle toho, co vyžadujete. No a v rámci podepisování, tak to je třetí fáze, kterou chystáme na, řekněme, první, druhý kvartál příštího roku, a to je v podstatě ve chvíli, kdy ten dokument vygenerujete, tak bude možné v rámci aplikace ty dokumenty i podepsat. A tady v podstatě čekáme na finální schválení novely zákoníku práce, která velké množství dokumentů v podstatě umožňuje bude umožňovat podepisovat prostým podpisem, což v tuhle chvíli nebude žádný problém. S tím, že ale některé dokumenty budou potřebovat kvalifikovaný certifikát, se kterým počítáme rovněž, že do aplikace budeme nastavovat. Takže tohle je nějaký výhled vlastně pro začátek příštího roku, kdybychom chtěli skutečně veškerou většinu té papírové agendy nahradit naší aplikací, včetně toho podepisování. Jinak tu aplikaci my si vyvíjíme sami v rámci Deloitu, to znamená, že jsme poměrně flexibilní, to znamená, reagujeme vlastně na nějaké ty požadavky, na to, co ty klienty zajímá a podobně. Právě tam máme i tu poznámku dotazník na daňové rezidentství. Vlastně komunikujeme s těmi klienty, jak s našimi payrollovými, kterým zpracováváme mzdy, tak i s ostatními, co je vlastně trápí v té firmě, nebo co je trápí v administrativě a podobně, a snažíme se to vlastně do té aplikace pak vyvinout. Tak tady máme pak na dalších slidech jsou nějaké statistiky. My vám v podstatě po skončení webcastu budeme tu prezentaci posílat, takže veškeré ty statistické údaje si pak můžete pročíst sami. A s tím, že v rámci prezentace máte i kontakty jak na mě, tak na Míšu. To znamená, ve chvíli, kdy budete cokoliv potřebovat, tak se na nás můžete kdykoliv obrátit. Těch dotazů, a já jsem na začátku říkal, že za ně budeme moc rádi, tak přišlo poměrně dost. Děkujeme za ně. A po skončení webcastu, ty, které jsme nestihli zodpovědět, tak budeme zodpovězovat individuálně. No a než se rozloučíme, a tak bych poprosil v podstatě, jestli byste nám nějakým způsobem mohli vyplnit dvě anketní otázky, s tím, že ve chvíli, kdy dáme vám prostor pro to vyplnění, já bych pak v podstatě řekl, co teď, co může následovat. A my jsme vám teďka tady něco ukazovali, bavili jsme se, jak si v podstatě zdigitalizovat tyto procesy související ať už s daňovou agendou nebo obecně s nějakou distribucí dokumentů a podobně. Tak ve chvíli, kdyby vás to nějakým způsobem zaujalo, tak jednak máte e-mailové adresy v rámci prezentace, kterou vám budeme zasílat. To znamená, můžeme se domluvit na nějaké individuální prezentaci, můžeme zodpovědět nějaké vaše další dotazy, které tady třeba v rámci webcastu nepadly. No a samozřejmě jsme schopni vám nastavit i demo verzi, tak abyste si, jedna věc je, že vám to tady ukážeme a řekneme vám, jak to funguje. Druhá věc je to si to sám vyzkoušet, osahat si to, jak to reaguje a podobně. To znamená, jsme schopni vám připravit i tu demo verzi. Jinak, co se týče daní na ten rok 2023, to znamená to roční zúčtování daně za rok 2022, tak pokud byste měli zájem, tak určitě jsme ještě schopni to stihnout. To samotné nastavování, jak říkal Lukáš na začátku, je otázka několika dnů, týdnů podle té složitosti ve firmě, nicméně určitě je to možné. A důležité je vlastně si říct, co vlastně potřebujete a spojit se. Nicméně to nastavení je možné a spustit to začátkem ledna. Je reálné.
Přesně tak. Jinak aplikaci používáme pro naše payrollové klienty, tak samozřejmě pro klienty, kterým mzdovou agendu nespracováváme, to znamená, nějakým způsobem tu aplikaci nastavíme, zaškolíme v podstatě ten personál, který s tou aplikací bude pracovat a pak už v podstatě s ní pracujete, řekněme, nezávisle na nás, respektive fungujeme samozřejmě s nějakou technickou podporou, na nějaké dotazy samozřejmě reagujeme, ale víceméně už si aplikaci používáte a spravujete nezávisle na nás. Jinak samozřejmě veškeré legislativní změny a podobně tak v rámci aplikace reflektujeme, sledujeme a nastavujeme tak, aby to splňovalo v podstatě platnou legislativu. Tak jo, to je za nás asi všechno. My moc děkujeme za pozornost. V případě, kdyby vás zajímaly další dotazy, případně pak cenová nabídka, tak nás určitě neváhejte kontaktovat. Naše kontakty teďko vidíte, pošleme vám je v e-mailu, případně můžete kontaktovat kolegyni, která posílala pozvánku. Jenom možná indikativně v rámci cenové nabídky, tak vycházíme z počtu uživatelů a samozřejmě z počtu těch modulů, které by byly případně používány. Tak jo, tak moc děkujeme, přejeme hezký den. Mějte se, naschle. Naschanou.